Čau lidi, já jsem Jarek TV a dneska tu máme takovou menší informačku, takže co budu točit, s kým a tak dále. V první řadě budu točit asi hodně Minecraft a třeba nějaký ty vlogy, challenge a tak dále. A budu hlavně točit spíš s mým kamarádem Radimem TV. Jestli ho ještě neznáte, čekněte to, ono to je fakt hezké. Chápete, ne? A má docela povedený videa, umí dobře v Camtasia, takže kdo to neumí, tak se ho můžete zeptat. A i s Vegasem to umím, takže to bude asi skoro vše. Občas tam budou nějaké ty hosty, takže to je vše.